Čau, já jsem Nikol a dneska si vysvětlíme, jaký je rozdíl mezi exponenciálním a lineárním průběhem moduláru. S pojmy lineární a exponenciální se setkáváme u VCAček, obálek a mixovacích modulů. Vás možná napadne, proč je mixák na CVčko jiný než mixák na audio, když se jedná o jednu a tu samou elektřinu. To proto, že lidské tělo reaguje na všechny fyzikální podněty logaritmicky. Abych vám to vysvětlila, tak si představte místnost, kde je úplná tma. Ve tmě dokážeme rozeznat rozdíl mezi úplnou tmou a slabým světlem. Když mám ale světla dostatek, tak ten samý rozdíl nepoznám. To samé platí i pro zvuk. Podívejme se na grafy a poslechněme si ukázky, ať to máme úplně jasno. Tohle je exponenciální křivka a tohle je lineární křivka. Pokud má moje ucho vnímat zesilování zvuku plynule, tak je potřeba, aby zesilování probíhalo exponenciální křivkou. A lineární křivku zase bude moje ucho vnímat takhle. Kvůli tomu je zásadní vhodně kombinovat exponenciální a lineární moduly. Když budu na zesilování používat obálkou řízený VCAčko, tak mám vlastně dvě možnosti. Buď to mám exponenciální obálku a lineární VCAčko, tudíž mám exponenciální průběh. A nebo budu mít lineární obálku a exponenciální VCAčko, ale bude to mít úplně ten samý průběh. Pokud bych měla exponenciální obálku i VCAčko, tak se mi křivka takhle prohloubí. A to není dobře, protože většinou času by bylo ticho a pak by mi to rychle vystřelilo na maximum. Při práci s CVčkama chci mít pro všechno lineární průběh. Takže když chci třeba obálkou řízený zesílení LFOčka, tak si to LFOčko protáhnu lineárním VCAčkem, který je zase řízený lineární obálkou. Tak když si to pěkně shrneme, exponenciální průběh používáme na audio a lineární zase na CVčko. To je pro dnešek všechno. Kdybyste něco nepochopili a nebylo vám jasný, tak se ani nedivím, protože to není vůbec jednoduchý koncept a je potřeba si to vyzkoušet, což můžete klidně tady někdy v Noise Kitchen. Kdybyste měli přece jenom nějaký dotazy, tak do komentářů pod video a já se budu těšit příště.